Okay, leaning bearish. Proč? Když jsme tady v tom imbalancu, něco se s ním stane docela. Sám to vidíš. Případně tady respektujeme bullish PDRA. Teď uvidíme. Set to open lower, takže kdybych jakoby chtěl něco dělat, jen tak je třeba tohle, tak to padne jak svině. Teď se zase nehýbe ten IS. Ale NQ, teď nevěřím. No. Teď všem bedou, kokot. Cí kokot. Tady už nic nebylo, že? No. More bearish, ale I don't know. Takový... Ty. Oh hell no. Okay, it could not have worked. Was ist das? To je neštěstí. Happiness. Už bylo hitnutý, jsou to znamená. But fuck. Okay, disrespect. Když to disrespektujeme, měníme bias a jsme bullish. We will have to see. Tak jakoby respektujeme tady tu ten imbalance, to spíš podle mě přišlo. A říká to vůbec dobrý. Když jsem tu zapíl energiťáčky, ale řekl jsem si, že musím dbát na své zdraví. Takže to zapijem jenom cukrem. Was ist das? Was ist das Entries? Es cuspers. To znamená, že by to mohlo být. And kdyby jsme měli tady ten sweep. Je to vůbec sweep, ty vole? Ain't too sure about that one. How do I know?
Okay, this maybe is liquidity sweep, no? Oh yes, I know, I remember. Because it's only Vic. If it's liquidity sweep, it's only Vic. Wait. Okay, I'm trading yes. Fucking Q, I don't believe it. Okay, but NQ is about to. Okay, no, we still have a lot of time. No worry. No. What the fuck? What is this? No niezłe. Okay, buddy. Alright. You're going to see what happens with this. Tak tady to je úplně ztracený, ty vole. Každý PDR je úplně skurva. Disrespektujte, zná se mi. Čup. Okay. That is a reaction, I guess. No reaction. As I could have done. Víte co? Woulda. Ne. Shoulda, woulda. Could have been like this. We will see what happens. Boom. I'm page. Okay. Now. Dejme tomu, že jsem v tom. Tady chcete vidět, kolik jsem dneska vydělal na London Session. Posledeš. Was ist das? Watch this. Oh no. Too late. No worry. Oh fuck. Okay, what am I looking for here? Is maybe somewhere we could see like akumulace, then ideally distribuce. Fuck off. Ne, manipulace a distribuce. Okay, bro, chill. Jenomže tam není nic, do čeho manipulovat, no. Damn. No. Inverse beru to, jestli bude inverse, jak to beru. Oh. A nejby jako by byla likvidita. Like this, I guess. Not sure, actually. Zapadím si nějaký mentoring asi, no. Jelikož když něco vím, tak vlastně nevím, že to vím. Chápeš, jak to myslím? Si můžu být jistý, že to tak je. Tak já usínám zle. I see the cold Dennis Pettis. Já jsem to típnul, jsem kokot.
Nebo to tipnu on. Ne. Do not disturb. Přijel tam Honza, nebo ne? Hahaha. Já jsem se pak more to přišel ještě na firmu a jsem se tam ofoukal věci třeba 56 nebo kolik a přišel tam ten Šulen Morek, tam jsem s těma dětma byl plotnej. No. Ale to chlapi, ale jako končíme ve 3, jo. Oh. Takže tak. Takže tak, OK, tak jo teda. Čau. Do píči. Mrkej. OK, už se dostáváme do bodu, kdy mě se to začíná líbit. OK, this is good. When I look at it like this, it's manipulation. Okay. Oh, don't want to trust it, but we do have break structure. Fuck. Okay. Let's see. This for us, I don't think it's. We don't need it no more. We don't need this no more. Okay. Okay. What is that? Should I suck? Fuck. Should I do something with this shit? Should I top ticket? Oh no, it's NQ. No. NQ it's quite a lot actually. Q je dražší, nevím proč, ale... Bom. Why 7 fucking hell? God, 7 no, what the fuck? Okay, I can afford to lose this. It's no problem. No, fuck off. Okay. Okay, fuck it. I'm scared. Přemýšlím, jestli mám top ticknout nebo ne. Fuck it, I'm doing it. I'm doing it. Okay. Takže už jsme respektovali tohle straight away. Tak, to se tam nedostanu asi úplně určitě rozhodně, ne? Piče, tady jsme to inverisnuli, jo. Okay, that's not good, I don't like, fuck off. To by bylo bearish SMT, no. Pretty sure. I'm pretty sure it would be bearish SMT, yes. Pověděl tady pro sebe, schizofrenik. Jakoby short byl můj bias originálně, jenomže tady respektujeme bullish PD arrays, so... Píčo, teď jsem měl pravdu. Dumbass. Fuck it, I'm taking it. So I don't know if I should take it. No, fuck. What's... I can do, it's no problem for me. To ten retest tady, co se s ním bude dít. OK, fuck it, I'm not doing it. Protože takhle by to bylo super.
akumulace, tady tam manipulace, máme tam invers a distribuce rolu, což by i sedělo mimo biasu, right? But no, because you disrespect here, you disrespect, yes. This PDA really disrespect. Okay, doesn't matter for us no more. To je crazy, kámo, že třeba 3-4 minuty se tu držíme jako v stejném místě. Čopy, čopy, čop. Nevím, na co čekám, oni tady už. Damn. Okay, no. Done. Vytnu to. To je trapasno. Čopity, čopity, čop do strany. Okay. Otočit jako aby šlo do strany. Yes, not. To je špatný. To by to mohl být dobrý trade. Was ist das last like? Ty pičo, no. A to už je něco. To mi neříkej, že zas nic dneska. Was ist das? Up here. Okay. Fuck. I'm not idiot. That's weird. Was ist das? Oh fuck. Tak to byla ta jediná druhá liquidity, co tam byla pro mě zajímavá. Nic, opět nic, píčovina skurvená, vole, nenávidím to. Fuj. Liquidity taken, nemá cenu. Už nic nebude. Most like. Třeba na 4 a je buta. Order block. Kokot, vyjebaný, vyramcaný, proč to můžu koukat? What? Hell no.
smrkit, pičo, a dělej. Vyleď nahoru, ty bude na vyjebaný vycamraný čuráku. Chytni mi to a běž do piči. Takhle ti to řeknu úplně na rovinu. What's he doing? Koko, a já jsem označen ten order block, ani se na to nepodívám, co se s ním bude. No way. Was ist das? Please, I need this. I'm kinda homeless. Was ist das? Was ist das? Okay, okay, gang. No! Thinking about it. Yes! Catch! Okay. Oh no. No, don't do it. Don't do it! Fuck! Do píči. No nic. Nic jsme nestratili. OK. Good to know, very good to know. Same trade, I like it. We will see what happens. Was? No. OK. Crazy. Crazy. Proč je tam vole píču reverse? Shouldn't be. Why? What the fuck? Was ist das? But píčevina byla ten double core. No, I don't know. I don't feel like it was a feel. I like order block a lot. Order block I like. Jenomže tady není jakoby... Proč by to mělo jít? Proč by tam měl být nějaký reverse, vole? That's what I don't understand. Ah. OK, my fault. To se ani nevyplatí, vole. Pejčovina. Asi ani jako nebudu tam nic užívat na tom dneska. Big money, big money. Okay. This I don't like no more because could have been just a liquidity sweep, I guess. Was ist das? Was ist das? Jestli mi to hitne a rovnou půjde nahoru. Rozseka. Ty kunda. Yes, please go down. I'm scared. No. I think it's GG's for me. Oh my god, that's not fucking possible. No, co se dá dělat? Stupid trade. Actually, no, I like it. A chvíli předtím řeknu. Nic, nevím, jak co jako mám dělat, jsem si to posrat. Končím. Ty pičo, to snad ne. Už mám zase účet z mínusu, že? Nemám. OK, teď jo. Jako... Co nemám dělat, kurva. Tady nic tady není. Mrtvý vyjebaný. Not going long. I don't think it's not a good idea for me.
risk, I don't like it. To je úplně pěčo, na tom není žádný entry. Nebudu dělat kokotiny. Počkám. Už tak jsem dohrál na pro dnešek. Teď, když nad tím přemýšlím, tak to byla moje chyba, protože já jsem nedal enter z toho order bloku, což would be like this. A kdybych to měl takhle, tak nejsem stopped out. Každopádně to půjde tam dolů, že? Pam pam paradam. Protože to bude pokračovat dolů a já se tady budu chtít zase opět zabít. Nenávidím to, fakt to nenávidím, tak píčovina ten trading. Miluju to. Miluju to, jednou to padne, věř mi. Super, už jsem tady zase půl hodiny. To času, co mi to žere ze života. Jako... Co s tímhle tím mám dělat? Píču, z čeho se tady mám odrazit? Kokoti vyjebaný. Tak to je konec. No jo. No jako kámo, mi přijde, že jsou v píči úplně všichni. Nigga. Sorry. Píču, proč to má úplně jiný než já nevím. No, kokot, ten smrt to chytil úplně přesně tak, jak jsem to měl chytit já, že jo. Ne, tak on to taky. To taky dojebal. No jo, no, to měl být přesně ten trade, vole, kde jsem zrovna činil do mobilu, že jo. Garantuju ti, že tady je nějaký sekundový inverse. Každopádně tak i tak by mi to nehytlo. Protože bych TP měl tady s tím, že tady bych šel break even. Ivr, můžu jít piči. Tak ti to asi nějak řeknu. Super. Co to je? What? Co to je? To není možný, kámo. To není možný. Já beru jako štěstí. A zítra zase nic. Zítra se mám auto a... Pátek netradím, prostě mě to nebaví v pátek, je to úplně zdechlý, vole. No ještě Summer Price Action. Takže ideálně přes to blounu tady to může, tak jdu do píči, už mě to sere, už tam jsem třeba 2 měsíce, víš co. A ještě a furt je to evil. Tak to je tragický, kámo. Chuť rozmrdat na sračky.
Ne, to je píče, se to ze mě dělá prdel, ne. Furt C-short prostě. To můj BIOS, takže u toho zůstanu. Do píče jsou 4, kurva. Ale pokud jsi týpek, co už dokázal něco v životě, tak prosím tě zůstaň. Protože mě zajímá, jestli je worth it si kupovat třeba v 18 auto, které jsem doopravdy chtěl, moje vysněné auto. Je to worth it, nebo ne? Zajímá mě to kvůli tomu, mohl odbět. Wow. Zajímá mě to kvůli tomu, protože by jsem to chtěl udělat, ale nevím, jestli to No, mohu byl bych to udělat, tam. nebo ne. Takže pokud jsi týpek, co... Držu kriple vyjebanej. If you trade the 10 AM Open, please watch this video. I was kind of ass last week, and that's because My psychology lately has just been terrible. this is Powell's 10 a.m. strategy. This was last week. You mark out the 10 a.m. Open, which is that yellow line. You basically wait for a break and a retest. So we break it, we come all the way up here, about 30 to 10 AM Open? What the fuck is a 10 AM Open? Piece of fucking shit. Let's read this now. 45 minutes later. We Okay. tap into that Tak uvidíme, jo. Tady ten rozdíl pokud mě nezajímá. Tady to je teda. yellow. It seems as a yeah, so pretty much same story as yesterday, displacement, retest, pump, right? Tak schválně. To by znamenalo, že to se neprojede, když tady je to. Am I wrong? Já se chápu. We got these equal highs right there, that white line. I was also kind of short biased because we had the untapped new. Sure, you guys noticed that 10 a.m. was kind of ass last week, and that's because I was in Italy and I wasn't trading. The sheer volume of my account simply wasn't there, so the setup just didn't work. But now, GI, your government has abandoned you. I'll actually show you guys how to trail through stop loss. The reasoning for this trade is we got triple equal lows and here's how you could have used. Luke here in the Underboys YouTube channel, and I'm stranded. I've never felt like this before. Nervy, do piči. Python, fakt, nebaví mě to vůbec. Každý den se na to chci jebat. A tak mi to bude. Kurva. Takhle jsem to tam měl do píči. Čuráku vyjebaný, spíčený, zmrde, vole. To je konec toho. Fakt jsem to vyjebal asi na ten trading. Půjdu radši do práce, vole, tady to mi přijde píče, už to nefunguje. Nebo já to nemám. Já to mám, takže to video tě rozdám. Každý den si budu radši chtít zabít. A vědět, že to dělám. Než vědět, že jsem to vzdal. Nikdy. I've never felt... Nemá cenu.
prostě nic není, to píči, to je hrůza, vole. Měl jsem se na to vyjebat, prostě vůbec mám nic nedělat dneska. Co to jako je, ty píče? Dveře taky zvedou už, kurva. Papír, píče, vyjebaný kokot. Kámo, co to melou buzeranti, jaký vole, to z nich není. Demente, vyjebaný, hloupý. Pičus. Yes. To už je něco jiného. Tak ten má úplně jiný chart. NQ vzdávám, fakt vzdávám NQ, kámo. To nedává smysl. Wow, teď ti ukážu přesně, co se tady bude dít. Absolutně fucking useless bullshit, vole. A pak opět dolů. Ty píče, ten je taky v tradu. Ten je tam trošku hůř, no. Ten je na tom trošku hůř. Vlastně nevím, na tom přemýšlím. Jeez. Can we bull run, please? Please. How do we not take out London session highs? That's the real question. Tak naschvál, kámo. Chill. Jako kde je takovýhle věk, ty píčo? Alright, guys, I am done. Trpí držu, ty čuráku jebanej.
To je konec, vole. To je prostě... Tě to vykne. Vykne a půjde to rozstřelit. A ty... Já jsem vlastně šel nahoru, teď hodně přemýšlel. Tak jste možná dobře. Tak je, tak bych o to přišel. Já už půjdu revenge tradovat. Přemýšlím fakt nad tím. Co? Mám pejti. Níž to nepůjde, ne? Revenge trading at its finest. Good. To je prostě, kámo. Traded chop, to jsem ještě neviděl. Mi to trefí ten limit, to pitě. Čem trefí mi to limit a pak vteřinovým vikem mě to rozmrdá. Končím s tím, už v životě nebudu tradit. Se bojím. čum. OK. Minus 25. Teď tady change name state of delivery. Teď. Ty buzerante vyjebanej, skurvenej mrtkoši. Nenávidím to, fakt to nenávidím, to je taková píčovina, proč to vůbec dělám? Bych dal pozor ve škole. Z jakého důvodu se tady to stalo? Potřebuji vysvětlení nějaký, vole. Nulový retrace. Zase to nefilme. Do toho skurvenýho take profitu, vole. To není možný, kámo. Úplně zbytečný. Dám prostě z čeho, vole.
Ty vole, jako na jakým základě do píči se tady to stane? Takže ani se píčo nedá počítat jako univerzalita snad, ty vole. To je víc respektovaný než univerzitý. Pokračuj dál, ty vole. Triple vyjebaný. Vole. To žádný retrace ale nebude, ty vole. Já nevím, z čeho tamhle reaktuje, tam je odtrboč, ne? No. Ještě dopsem stop taucas, ty vole, jak se z toho poseru. Ne, mě to možná ani netekne. No way. Tak to je hustý, no. GG. Absolutní smoke jsem dostal dneska. 45 $, minus. Trades nemám uložený, já jsem to mazal. Bias byl short, to je jediný, co ti dokážu říct. Největší chyba bylo je, že jsem vůbec tradil tady v těch podmínkách. Píčo, co to je, ty vole? Co to je? Mám tady jako bias je teda short. Mám tady jeden trade rozjetý, uvidíme, jestli to tyknem, nebo ne. Každopádně minus. Byl jsem v plusu dneska na London Session, asi $15. Nebyl byl spíš jako break even, trailoval jsem to. Tak bro, takže tak, dneska minus. Nedá se nic, ne každý den posvícení. A včera nebylo taky.
se mi to stop out. A že fakt, že jo. No fucking way. Ne, kurva, v základě čeho se takovýhle píčo reverse stane vůbec? Tady nic není, nikde nic není, nikde nic není. A tady to se stane. Já si prdel, ty buzerante vyjebanej. Mrtko. Končím. Je mi to jedno, kámo, je mi to jedno. I kdybych to měl blownout celý píčo. Prostě nepůjdu tady s tím mínusem, vole. Mrtko, a hitni ten limit, neser mě, ti říkám. Nezájem, čau. Revenge trading, chceš vidět revenge trading, píčo, ukážu ti revenge trading. Teď, jestli se nebudeš hejbat, ty čuráku. Kvůli dolaru. Hej. No way. No fucking way. Tam je protected order block. Pičo. Jestli se to dostanu na nulu, tak to mrdám, vypínám to. Should I not? I don't know. Ok, buďme trošku víc sensible. Pretty sure this shit will never happen, but... Kámo, jebe! Ne, tak to už si dělá, co chce teď, kámo. No way. Přesně tak to mělo vypadat, jo. Nad tím inversem, boom. A ne, ono, vole. To prostě... Lejsne ten limit, kde to chce. Proč? Nejde to proč? Kdo mi to vysvětlí? Ne, nikdo. Zdechni i se všema, co znáš. I don't know. To už revenge trading, jak se mě to... Taky zdechni, kokote. Don. Invers, ale hned po tom inversu ono to vylítí. Co to jsou kolik dolarů? A už nevím, kolik jsem tam měl předtím, tyhle. Kolik mi tam 16, nevím, nic takový. 60, nevím, kolik to zajímá. Minus, taky tak, vole.
prostě strana. Pojďme si tipnout, co se bude dít teď. Ale ty, i když to shortneš tímhletím stylem, když chceš nad všechno tohle kvalitou, tak to stejně nedáš. Ale nebudu to dělat. Nebo když se autoká. Nic, takže i takhle to může dopadnout. Mám chuť se zabít, zastřelit, povodat. Cokoliv. From the above. No, tak, prášku. Later to asi nestihnu. Ne, možná budu mít toto jít dneska. Uvidíme. Čau, more.